Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak změnit váš status na Discordu z online na offline, tak abyste Discord mohli bez problémů dál používat, ale nikdo neviděl, že jste na Discordu zrovna připojení a tím pádem vás neotravoval. Jako první věc na našem počítači spustíme aplikaci Discord a přihlásíme se k našemu účtu. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni, v levém dolním rohu klikneme na jméno našeho profilu. Zobrazí se nám podmenu a zde můžete vidět náš aktuálně nastavený status, což je v tuto chvilku online. Když na tuto možnost najedeme myší, zobrazí se nám další podmenu a zde už můžeme vidět několik dalších statusů, které si můžeme nastavit. Můžeme si zde zvolit, že jsme nečinní, případně nerušit, což znamená, že od Discordu nebudeme dostávat žádné oznámení. Také se zde nachází status neviditelný, což znamená, že například pro naše kamarády budeme vypadat jako že jsme offline, ale přitom dál Discord můžeme bez problému používat. Takže pokud nechceme být rušeni a zároveň nechceme, aby někdo věděl, že jsme online, vybereme tento status. Jak můžete vidět, vlevo dole u našeho avataru ikonka našeho statusu se změnila. Takže v tuto chvilku na Discordu vypadáme, jako by jsme byli offline. Pokud toto chceme opět změnit, pokračujeme úplně stejně, akorát si vybereme jiný status. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. Já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.